get some tequila. Takže bazem lidi, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme po dlouhé době Laru, OK. Zase jsme si dali pauzu od Lary, což je celkem škoda, jelikož mě to fakt baví. Takže jsem se rozhodla, že teďkon hodně si předtočím. Kdo zase klí? Už máme hořící šípy? Jo, máme, takže bych si to ráda předtočila, nevím, jestli to vyjde, ale ráda bych si teď předtočila docela dost dílu. Tak uvidíme, jak se to podaří. Hlavně, jestli mě to vydrží jakoby u toho strávit, třeba jako když točíte 2 hodiny v kuse, tak to úplně taky není dobrý. Takže aspoň dva díly, to je takových 40 minutek, to bych možná mohla. Mohla a i ráda. Tak, díky té hrobce, která mi nešla udělat, tak jsme získali mapu, která odkryla veškeré relikvie a tak dále, takže jsem před natáčením ještě proběhla tuhletu vesnici a všechno posbírala. Teď nevím, jestli tam na ně útočím. Každopádně si tady vylepším zbraně, jestli budeme mít. Jo, aha. To by vysvětlovalo. Proč to nemám vylepšený? Dobře, takže nic vylepšovat nebudeme. To bylo rychlý. Takže rovnou budeme pokračovat příběhu. Nevím proč, ale připadáme, že je to strašně jak prosvětlený, nebo jakože... Že to hrozně světlý mi připadá. Nevím, jestli moje sestra tady hrála a nastavovala si to, ale na mě to úplně shiny. Tak nevím, jestli to mám nějak špatně nastavený nebo něco, ale moc jsem se v tom nehrabala, abych byla upřímná. Tak jo. Musím si rozpomenout, co tady dělat. Každopádně tamhle vidím bednu. Tuč moji znem, protože bedny jsou fajn. Jo. Tak a teď tam máme nalepšený ty brokády, ale opět se mi to nechce. Takže tady holčina, to nebyla holčina asi. No každopádně to... Proč potom můžu vystřelit, že si to přitáhnu k sobě? OK, tohle bylo hodně divný. Já se obávám, že budeme muset do téhle věci. Fuj, to vypadá jak s olejem. Ale, promiň, Laro. Jo, aha, jasný, proto to nejde. Tak zkusím ještě... Anet, Beranatko, sorry. zkusím se to tady ještě projít, protože nevím, jestli sem bude, jako určitě se sem bude dát vrátit, ale... Proč to obíhat dvakrát, když to můžeme vzít na jeden tah? Jediné, co mě mrzí, že na mapě, ano, to jsem chtěla, že na mapě neukazujou se kešky. Takže, dice. Teďkon s příběhem jdeme, úplně jsem se v tom ztratila zase. Teď nevím, jestli jdeme pro tu sem, myslím si, že jdeme, asi jo. Tak. V tom případě tady je to odkrytý a vlezeme teda do téhle věci. No, to by mě taky zajímalo. Jsou dost zvrhlí. You know. Grim? Co? Pačky, Laro, musíme taky prohledávat. Tohle vždycky, když vás hra stresuje, tak nevyběhněte jako paka, protože pak tady přijdete o takovýhle věci. To už znám. Jsem přece zkušený gamer. Já to teda, že jo. Kde je? Já nevím, odkud mluví. Jo, aha, tamhle. OK. Jo, já vím, že se ti líbí můj zadek, ale teď ho nech. Tak. Ne, nevidím. Se snaží úplně nalákat, víš jak. Já si to tady prohledám, ale... Ne. Nemluv. Tak, já mám plno všechno. Počkej. Přemýšlím, co bych... Tam se stejně evidentně nedostanu, jakože... Tady je nějaký skokánek. Moc teda nerozumím k čemu, ale... Nevím upřímně, k čemu to připevnit. Takže jdeme za ním, aby na nás nekřičel už. Tak. O, super. OK. Já jsem si říkala, že tam nějak moc nábojů.
Přesně tak, Laro. To je slovo do pranice. Teda s mým aimem jako asi... umři. Tak, zkusíme samopálek, i když já a můj... můj aim se samopalem jako nevím. Počem... byla hlava hezká. Je hrozně štve, jak se to třepe. Bum. No všechno, tyjo, druhá světová, normálně, fakt na mě. Bum. Ale no tak. Hej, halo. Tak, dobře, nevím, proč jsem to neviděla, nebo to tam minimálně asi nebylo. Po čem? Tak. Brážka cípe. To nemohlo být všechno vedle, řekněte mi, že jsem to nedala všechno vedle. Pane bože, tak to. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Strašně blbě se mi míří s myškou. Musí to být vidět, protože... to jsem neřekla to slovo. Květinky. Mám taky cíp, abych věděl. Šup! A bam. Tak. Ne, nezaplatím za tohle. Víš, co si můžeš. Ty kráso. Ale jako, myslím si, že kluci... Ježiš, to je šílený. Bože, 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 bože. Oh. Ne, co děláš, Laro? Laro, Laro! Dobrý, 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 uklidíme se zase, uklidíme se. Dneska jsem nějaká sprostá, to budou květinky se. Jdeme pistolkou, to se málo třepe. Tak šup. Kdyby ende? Jo, ende. Wow, you don't say! Where are the others? Still locked up inside, but I know where they are. Get up here and we'll get them out together. I can't climb up there from here. Ah, damn it. Mm? Well, they got some kind of setup for hauling cargo. Maybe you can use it to come around the other side. All right, I'm on my way. To zní jako plán. Ok, let's do that. Šup. Pozbíráme se ještě tyhle ty věci. Lukenzi. Šup. A, dobrý, tady nic není. Možná tady budou kešky, ale já a kešky, tyjo. Já jsem chtěla vylíst jako potom nahoru, ale... Hej, asi ne. Hmm. Ale no, tak Laro. A, keška. To je přesně o čem jsem mluvila. Máme 15, 6 kešek z 15, to nevím jak zvládneme, ale když tak to se sbírám prostě v offscreenu, ano přesně tohle jsem chtěla, aby jsem udělala už předtím, tak. Šup, wow, to byl nějaký divný pohled, tak tohle zničíme, tu blbost, tak. Aha, to jsme stejně měli udělat, tak to je fajn. Šup, pust se. Tu slyším divočáka. Tak, propálíme se tu cestu. Vši úžasnou brokádu. A tady nahoře jsme už byli, co? Šup, Laro. Jo, byli. Dobře. Já a prozkoumávání, tyjo, znáte mě. Mm. Zapadla jsem za plot, nevadí, nevadí. Tak jo, dostali jsme se na druhou stranu, co jsme chtěli. Hej prase, někde je tady prase, já ho prostě slyším. Já chci svoje prase. Taková chvíle tichá nadkalový prase, jo. Minule se mi ho povedlo najít, nebo najít, tam vyběhlo, když jsem prohledávala město. A spustila jsem rychle natáčení. Ale byla slyšet písnička, jak jsem poslouchala, tak já jsem si říkala.
Teď jsem si žila slepici. Já, vidíte? Vidíte? Dáme si KFCčko. Tak. Tak, krásný, ne? A ta druhá utekla. To je jak smutný. Oh, jelen. To je fajn. U jelena nic není. Tak nic, tak jdem. My jsme měli KFCčku, my nepotřebujeme jelena. Jelena. Hele, prase, já věděla, že tady seš. Já to věděla. Já to věděla. Mám prase. Nebo divočáka, dobře. Divočák, je to divočák, ale jenom. Vidíte tu slepici, já ji viděla. Jo, dobře, Natka je vypleskaná prostě ze slepicí a z prasa. Divočáků, fajn. Ale jsou z toho součástky, musíte myslet prostě takhle. O, bedna. Bedna. Další součástky. Prosím, ať je tam kus luku třeba, to by bylo skvělý. Tak nic. Chci takový ten pěkný luk. To vy ještě nevíte, ale ona může mít takový pěkný luk. To já vím. Ty se dá vylíst. Se dá tohleto pro toto. Čup. O, kiška. Nevím, proč se dají přitahovat ty mrtvoly, ale prostě asi to Laru baví. Pic. Asi jo. Tak. Co je tohle? Ty krásu, ale jsem se toho nevšimla. No šup, napal to. Ale no tak. Bum. Tak. To už by mělo být poslední, myslím. Je to poslední? Prosím. Ještě to nic nezahlásilo. Hoří to? No hoří to. A nic to nezahlásilo. Jo, protože to musím strhnout. Natka to jo přemýšlí pak. Ne, tak ještě jeden, ty kráso. Nejhorší vždycky najít poslední. Ale to najdem, tomu věřím. Holka šikovná přece. Haha, to bylo vtipný, Natko. A šikovná. S mým aimem jako... A doteď jsem s tím nic neudělala. Ani po celou tu... Po celou tu dobu, co natáčím. Tohle ale chci, takže se tam vrátíme stejně dolů. Pusť se. To přežije, jsi Lara. Pusť se, tak. jsem doufala, že v tom bude kus třeba brokovnice nebo něčeho. A lítám jenom pro hloupý součástky. No jo. Tyjo, jinak jsme ve hře asi v polovině hry, jako u Lary. Jo, takže ještě nějaký kus budeme natáčet. Proto to chci jakoby dotočit, abych ráda dotočila Laru. Potom se vrhla na Bioshock a k tomu si přidala The Walking Dead, protože na tu hru se strašně těším. Ale zároveň nechce se mi začínat, když už tady prostě mám tohle, když to, tak se nic nestane asi ne. Ne. Zároveň, když už tady prostě mám... Půjde na to vyskočit? Jakože jo, no, ale... Když už tady mám roztočený tohleto, tak se mi úplně nechce začínat prostě... Nová série, aby to nedopadlo, že to třeba nedotočím, že jo? Tak proto se ještě jako... Oh shit. Proto se do toho ještě jako úplně nehrnu. Ale ráda bych, protože The Walking Dead je skvělá hra, měli byste ji znát, jestli ještě neznáte. Tak proto bych jí, jo, jasně, to bych jí ráda natočila. Bum. Ok. Barabím. Ale no tak, nedělej bum. Na tom si naběhnout, on nebude pálit takhle z toho. No pojď sem. OK, upřímně tohle jsem nečekala, to jsem nějak nedomyslela. To nikdo nevěděl, přesně tohle se vůbec... Ani tohle se nestalo. OK, another try. To se fakt nestalo, plus jsem tady strhla to poslední, co mi chybělo.
Takže berme to z té lepší stránky, jinak bych si toho nevšimla, takže musíme být prostě optimisti. A oni mi sem naběhli nový, ale to nevadí. Bouchni. Ono to asi nebouchne. Bum. Tam bouchnul teď. No. Tak, ne, ještě tam prysou. Boha mojí! Dobře. Tak jo, pojďme. Pojďme. To říká kdo? V pohodě, my se tady... O, a našli jsme další sadu, to znamená další zkušenosti. Wow. Inro. Kát. Super, tak máme další sadu se sbíranou. Naběhne sem to asi na co? Rinan. Ty krásu magoři, ano, přesně jsem si myslela, že ty bude keška. Jsme nahoru za ním. Tam teda, teď tam byl výbušněnu. Natko, prosím, nebuď tak... Dobrý. Tak. Je to sice bouchne. Tak a mohu zase slyším hlas Kennyho, ty kráso. Šup. Hlavičku. Dáme hlavičku a... To by byla hlavička, kdyby mi tam neběhnul ten mlý. Natko, nedělej blbosti a střílej normálně, prosím. I když normálně, já nevím, co je v tom stylu normálně. Nechat se zabít je jako normálně asi. Já chci taky granáty! Tak. Ou. Přebijeme si pistolku. A jdem. Jsem se zapotila zase, a to doslovně, protože musím mít vypnutý větrák, aby se neřešilo. Are you fucking kidding me? Tohle se nestalo. Řekněte mi, že tohle se... O, keška. Jak uklidnit Natku? Dejte jí kešku, ona se sklidní. Jako hledat kešky, jako je to tady je docela zatrest. To už to vždycky nahmatám. Já vím, že se to dá dělat přes klávesnici, ale já radši kolačko. Kolačko mi vždycky bylo sympatičtější. O, další keška. O což je prostě nenajdu jednu nebo dvě, ale to je vždycky. Už jsem nějakou... O, už jsem nějakou určitě i přešla. A tady je strašně moc zase na prohleda. O, další zkušenosti. Máme zkušenostní bod. Vidíte? To je přesně... Přesně tady vidíte, jak si vyplácí prohledávat. A já myslím, že vám to teď buď zrychlím. Nebo nějak tak, protože prohledávání asi úplně nebude radost. Ne? Au. Úplně vedle. Na to, co to děláš. Bum. Jeden. Bože, boukni radši, ty vole. Tak, přesně takhle. No, dobrý. A to jsem chtěla říct, že to zrychlím, že to střihneme, že nebude prohledávání záživný, ale když tu máte tady ty blbouny, který chtějí lechtat, tak je polechtáme, no. Dobře, no. Si o to tak říkají. Ale ne, teď už si myslím, že bych to mohla zrychlit. To co já? Tam se ale nedostanu šípama. O! OK, tak asi dostanu. Jo, počkej, tady jsou takový džuzmy na to. Natka přemýšlí, Natka jo. Přemýšlí. Toto trefilo, no tak. Nebude zlý zase úplně. Já se jako upřímně tohle jsem nikdy nedělala v tom raidu. Jakože nikdy jsem si tohle nevšimla. Takže... Pojď se. Ne, až tak doslovně, Laro. Když si čupnu, no jasně, někde si čupnu, když to... No, to je jedno, otevřeme si tyhle. Jasně.
tady ze spodu to nejde. Takový součástí. Už by to chtělo nějaký tábor, ještě tady je to strašně moc zase na prohledávání. Nechci od tohohle odbíhat, když to ještě nemám hotový. No tak. Ano! Prosím, nesmokni. Divočák. Slyšíme. Já bych potřeba tuhle džuznu. No tady odsud ne, jako si z tohohle úhlu, že jo. No tak. Já ne, jak se tam chtěl dostat. Já to chci! Já si prostě úplně připadám taková, já nevím, jako kočka. Zap to! Ne! Tak jo, já jsem takový tele. Tak, další krev. Oh, krysa. A, to netrefím, to se moc věřím. Tak, připadám si jako kočka, která se snaží vyhrávat z takový tý hračky tu svoji dobrotu, víte, ne? Tak asi přesně takhle se teď připadám. Neštvi prase. Ty mě provokuješ normálně. Fakt mě provokuje to prase. Já to chci. Poslepu, jo, jakože. To si úplně nefunguje. A fungovalo. Hehe. Natka dostala svoje krabice. A i svoje prase, Natka má šťastný den. Máme tady super další. A připadalo mi, že jo, máme i další sadu. Takových zkušeností jenom za tenhle díl, no to je skvělý. Tady máme nějakou další tu, nějakou další knížku, kdo si to čte, tak opět si může stopnout a přečíst si, ale já jdu pokračovat. Tak jo, už to tady mám nějak tak prohledaný, takže teď se vrhneme na pokračování příběhu. Každopádně, až se dostaneme tady od toho, a že nasedeme na tuhle dopravu v uvozovkách, tak a dojedeme tam, tak to asi ukončím, protože už to bude docela dlouhý tohleto video. Jsem to prostříhávala, to prohledávání, ale tak či tak to ukončíme. Ne, kde pak je? Tamhle. Je to past? Popoj se ho! Oh no. Are you? Ok. Ok. Tak dobře, ještě dáme tady tenhle ten fight. Ač nerada, on mi to sem určitě hodí, no jasně. Pušť sem. Půjčem. Tak pojď. Počkej, dáme si to s efektem. To byl krásný efekt. Jím hlava. Přebij si. Klid, přebít. She's reloading, no fakt nepovídej, Kenny. Oh, wow. Dobře. Tak jo. Klid, Laro, jo? Taky mám luk a umím líp než ty. Co jsi mě trefil, I know, ale s lukem si věřím. S lukem do všechno. Krásně, kde jste se tam vzali. Bouchněte. Prosím. Je tady někde další? Není. Ukaž hlavu? Ne. Hlavu. Sakra. To byla hlava, no tak. Koukala jenom hlava, co to asi mohlo být.
když Natka nedostane svoje body za hlavičku. Bum. Ne, nebudeme umírat, dneska ne. Oh. Co? Proč jsem vytáhla brokádu? To je úplně... Oh. To bylo chytrý, on sem padal. Dobře, to se nepovedlo. Bum, bum, já umřu ale. Ne. Umřu, strašně moc umřu. Tamhle je jeden. Teď ne. Sakra. Fakt se zapotím, jako. Pouchni. Tak. Ne, tady ne. Stavej. Dobře. Ty krásu, takový fight, pojď. Uloženo. Krásný. Fuj, to jsem se zapotila. No opovaž si ho zabít. Zabiju já tebe. Ne. Ne. Oh, dědek se nezdá, vůbec se nezdá. Ne. Ne. Prosím. Prosím. The palace. I've got to get to the palace. OK. A s touhle bombou se tady pro dnešek rozloučíme. Doufám, že se vám teda ten díl líbil. A OK. Tak jo. Tak já se tady s vámi loučím. A zatím čus. You